nás se ty zápasy opakují. Myslím si, že nehrajeme špatný zápasy a vedli jsme přes půlku zápasu 1-0. Pak přijde nějaký moment, který to soupeře dostane na koně a ta psychika, nebo ne psychika, ale sebedůvěra těch hráčů klesne a je strašně těžký na to reagovat a takhle ztrácíme spoustu zápasů a samozřejmě Kladno je kvalitní soupeř, ale my potřebujeme body a prostě potvrdit to i třeba ty herní pasáže dobrý nějakým výsledkem a to se nám nedaří a je to škoda, neprosadili jsme se v 5-5, dali jsme góly jenom v přesilovkách a měli jsme tam ještě spoustu šancí a je to těžký tady v té situaci pracovat s tím týmem a je to pro všechny zkušenost a myslím si, že pokud to ty hráče nezlomí a poučí se z toho, tak to je velká škola i pro mě jako pro trenéra, protože když se pracuje s týmem na prvním místě nebo toho, tak je to úplně jiná situace a tady to je strašně těžký a motivovat ty hráče a každý den tam přistupovat a prostě pořád si držet nějaký naděje a šance a člověk o tom musí daleko víc přemýšlet a já můžu říct za sebe, že jsem se naučil tady za ten měsíc víc než za 10 předcházejících let trénování, protože fakt je to škola, no, a to nejde někde popsat. No. Tak pro nás to byl těžký zápas, protože se od nás očekávalo samozřejmě vítězství a v začátku první třetinu vlastně jsme nezačali nejlíp, herně se nám nedařilo a začali jsme trošku hrát až od nějaký 10. minuty první třetiny. Ve druhé třetině jsme dostali vlastně z kraje hned z přesilovky Mostu góla. To nám taky moc nepomohlo, ale pak vlastně během nějakých 25 sekund jsme zápas otočili, přidali jsme ještě v druhé třetině třetí gól a trošku jsme se uklidnili vlastně a hned ve začátku třetí třetiny jsme přidali čtvrté a od té doby se dá říct, že jsme měli zápas už pod kontrolou, i když tím druhým gólem Mostu, tak tam chvilinku možná měli malinko nějakou šanci, ještě kdyby snížili, dali třetí gól, ale to už jsme si pohlídali a pak vlastně v závěru utkání už, jak se do nás tlačili, tak jsme toho využili a dali jsme ještě nějaký góly.